jak se jedna malá firma rozrostla a musela se stěhovat. Byla jednou jedna malá firma a tam měla moc dobré nápady. A protože měla dobré nápady, pracovala poctivě, měla brzy hodně spolupracovníků. A protože měla hodně spolupracovníků a už jim chloupka nestačila, museli se všichni přestěhovat. Postavili si ve městě velký dům a tam měli zlatý kliky a zlatý kohoutky a taky tam měli zlatý padáky. Ale ty nápady, ty si tam vzali sebou. Hele, a v jaký firmě to jako bylo? Já nevím. Ale natočilo to a vyrobilo to Studio Anax. O, to jsou ty, jak dělají ten videomarketing. Zlatý kliky určitě mít nebudeme. Ale od 1. do 15.8. máme dovolenou. A pak to spolu zase rozjedeme. Počkej, to jsem měl říct já.